Ta přikovaná desítka bude skákat z vnějšího nájezdového okna. To by se dalo předpokládat. Číslo 4, další Polák, velmi mladý, 16-letý Krištof Mietus. Naprosto neznámý závodník. Ale také tohle nebylo vůbec zlé. I polský teenager dokazuje, že se bude skákat velmi slušně. 121,5, stejně jako Marcin Bachleda. 120,5, das müsste den zweiten Platz bedeuten für ihn in dieser Quali. Dritter Platz nach der Wertung der Richter im Gesamtklassement von dieser